Strážníci městské policie absolvují školení usměrňování provozu v křižovatce. Je potřeba, aby znali přesně, jaké dává pokyny a aby na ně řidiči uměli reagovat. Strážníci tohoto oprávně využívají například při konání sportovních a kulturních akcí nebo například v případě, kdy je nehoda a je potřeba zde řídit provoz. Víte, co znamenají gesta policisty, který řídí křižovatku? Možná si to pamatujete z autoškoly a možná si tuhle znalost rádi oživíte. Jakmile začne křižovatku řídit policista, jeho pokyny jsou nadřazeny dopravním značkám i semaforům, a to i v případě, že jsou semafory zapnuté. My jsme si pro natáčení vybrali křižovatku ulic Úprkova, Přímská a na Drahách v Malšovicích. Sami uvidíte, jak si řidiči s policistou na křižovatce rozuměli. Pokyn volno platí pro směr, ke kterému stojí policista bokem. Přitom nemusí mít pořád rozpaženo, stačí jeho postoj. Řidiči jedoucí ulicí Úprkova mohou i odbočit. Při odbočování doleva musí dát přednost proti jedoucím vozidlům. Řidiči přijíždějící z ulice Přímská a na Drahách mají červenou. Největší potíže dělá řidičům takzvaná trojstranná uzávěra. Policista má pravou paži předpaženou a levou upaženou. Znamená to stůj pro řidiče přijíždějící k jeho pravému boku. Volno mají řidiči přijíždějící k jeho levému boku. Pokud přijíždíme k jeho čelu, můžeme odbočit vpravo. Jezděte opatrně a pokud byste si někdy nevěděli rady, raději zastavte na hraně křižovatky a nezmatkujte. Policista vám pokyne.